Ahoj všem, jsme u mýho patrona Dušana Doležala, který je vlastně patronem docela dlouho, viď? 2019 na konci. No. Po půl roce asi, co si začal. Tyjo, tak to strašně moc děkuju. Každopádně Dušan je človíček, který teda jsme tady zjistili, že je úplně neuvěřitelně precizní, všechno si dohledá, úplně všechno má dotažený do totální dokonalosti. Takže s Ondrou Bajerem jsme zjistili, že vlastně tohle je úplně dokonalý případ toho, co bychom si mohli předvíst, jak by měla vypadat fotovoltaika. Tak pojďme na to. Dušane, co tě vlastně vedlo k tomu, že jsi přišel na fotovoltaiku? Ty vlastně podnikáš, že jo, jestli se nepletu, tak ty normálně podnikáš tím, že rozvážíš uhlí. Ano, jestli máme, to můžu říct. Máme teda. Prodej paliv, ano. Jo, takže i biomasu, ne, jasně, dřevo, okay. Brikety dřevěný. Všechno. No ale to si nedělal dřív, že jo? To jsi začal, nebo? To jsem začal stavbou baráku, když jsem zjistil, že když si z nízkoenergického původně plánovaného baráku lehce zateplím a budu chtít rekuperaci vzduchu, tím mi vznikne pasivní dům, tím pádem uhlí šlo stranou a musel jsem přejít na peletky, na biomasu. Protože ten kotel se sám zapálí, sám vyhasne, ideální pro to, co jsem potřeboval. Uhlí šlo stranou, no a protože přece nebudu topit něčím, co neprodávám, tak jsme zašli i tu biomasu a zpětně to vidím jako velice dobrý tah. Strašně rád bych řekl, že jsem nechtěl plyn ani uhlí kvůli tomu, že jsem zelenej, a nebo že nechci podporovat autoritářský země typu pana cara. Tak jsem přišel na biomasu a teď každým dnem jsem víc a víc rád. No. Takže ty vlastně teda máš firmu na to, že rozvážíš jako tyhle paliva. Nicméně, co tě teda přivedlo k tomu, že jsi vlastně začal uvažovat o té fotovoltaice? Úplná náhoda. Já jsem neplánoval fotovoltaiku, když jsem začal stavět, ale mám to štěstí, že mám rovnou střechu, plechovou střechu, vejde se mi tam 10 kW, což je maximum toho, co tam můžu vůbec dát, s tím, že teď je tam momentálně 5 kW a čekám na rozšíření až s elektroautem samozřejmě, jinak by ty přebytky byly hrozně v létě hrozně veliký. Jako zbytečný. A já bych to nevyužil, nestíhal bych to. Začal jsem vlastně v únoru 2020 před covidem, v covidu jsem podepisoval a vlastně v létě mi to nainstalovali, s tím, že jsem vlastně na YouTube přišel vyloženě. Ono, když se člověk začne u tebe zajímat o elektroauta, tak je to jenom krůček k fotovoltaice. Jakmile někdo má fotovoltaiku, je to krůček k elektroautům, to jsou spojitý nádoby, který prostě... Jo, takže když jsem se o to začal zajímat, elektroauto mě zatím ekonomicky nedávalo smysl, takže jsem se pustil do fotovoltaiky. Ale nutno říct, že právě jak jsi jako precizní a všechno si dohledáváš, tak to není jenom ta fotovoltaika, že jo, ale ty máš i ten dům jako zateplený, což je třeba to, co jsme identifikovali vlastně s Ondrou Bajerem. Takže jeden z hlavních problémů, že jo, to topení, takže je potřeba mít zateplený dům, což ty teda máš. Ty ho máš v podstatě... Je to v pasivním standardu, protože jsem chtěl řízenou rekuperaci vzduchu, což byla jedna z podmínek přidělení dotace. Nemám rád dotace, ale kdo dává, hloupější, kdo nebere. Takže díky té dotaci jsem se vlastně dostal na pasivní dům, tím pádem lepší zateplení, tím pádem z uhlí na biomasu, tím pádem fotovoltaika, to jsou pak tu už jenom štosuješ na sebe, protože biomasa a fotovoltaika podle mě dává asi největší smysl, největší ekonomickou soběstačnost a takovou tu pohodu, že když náhodou se někde něco stane, může být v klidu. Hele, a ten kotel, vlastně, co jsme si ukazovali, tak ten třeba jako při nejhorším tam jdou dát i nějaký normální paliva, nebo to je jenom jako ne, na tyhle? Ne, to je čistě peletkový kotel, 8 kW, který jdeme tomu v zimních měsících, jede 3 až 4 hodiny denně, sám se zapne, sám vyhasne, jede na 100% výkonu ty 4 hodiny, dobije akumulační nádrž, kterou mám vlastně v domě, protože tohle to mám v garáži, ten peletkový kotel, nabije mi tu akumulační nádobu 500 litrovou a pak zbytek už si podlahovka, teplá užitková voda už si bere už jenom z té akumulační nádoby. Takže vlastně ta akumulační nádoba si řídí ten kotel, hele, potřebuju dobít, mám málo horkou vodu, dobije ho a já se vlastně o to nestarám. K tomu kotli jdu jednou za 8 až 11 dní dosypat násypku z pytlů a
jednou za měsíc vysypu popel na trávník tím, že ho pohnojíš, protože to je úplně cigaretový popílek. No, jako tam to bylo hodně zajímavý, to bude separátní video na to jako podrobnější. Ale nicméně, když jsi teda vlastně jako se začal zajímat o tu fotovoltaiku, tak ty jsi udělal jako nějaký jako výběrko, nebo jak jsi postupoval? Já jsem v roce 2020 na jaře poptal 6 firem, 5 se mi jich ozvalo a 4 z nich byli ochotní přijet sem na místo a udělat mi na míru, řekněme, nabídku. Z toho jeden byl energetický velkovýrobce v České republice na 3 písmena, který po tom, co si zjistil, za jak, co by chtěl a za jak moc by chtěl, ani neposlal nabídku. Já nevím, proč to klidně jsi mohl jmenovat. Teda jako... Čest. Protože my teda shodou okolností s Ondrou jsme na to dělali video, takže kdo jste neviděli, určitě doporučím se podívat, že to si měl v podstatě, můžu říct, jako docela kliku, že ti neposlali nabídku. Teda. já bych to asi ani nevzal, protože můj kritério velký a ženy bylo, ať to nezabírá moc místa v technické místnosti. Že mě by ta vlastně lednice, to all in one, co oni mají, zabralo moc místa. Já jsem musel mít střídač jinde, baterky jinde, rozvody jinde. Obzvlášť, když to byl ČES, jedna z těch firm nedokázala tu fotovoltaiku spojit s přípravou na budoucí elektromobilitu, což byl jeden z mých velkých požadavků. Pak už to byly vlastně mezi dvouma firmama, který mě dokázali přesvědčit. No a teďkon ty dvě firmy teda byly kdo? SolidSun a S-Power. Podle mě jsou to jedny z největších firm tady v České republice. Takhle, já jsem do té doby, než jsem se začal fotovoltaiku zajímat, já jsem o tom nic nevěděl. Takže až oni, ty marketáci, přijeli a vlastně mi začali vysvětlovat, co a jak. A protože jediný tadyhle ty dvě firmy byly ochotný mi vysvětlit vlastně, co já potřebuju, popsali to. Já jsem do té doby nevěděl, že baterky jsou v kilowatt hodinách, já jsem do té doby nevěděl, že jsou nějaký kilowatt píky, já jsem nevěděl, že přebytky se dají prodávat anebo ukládat do vody. To všechno mě nabrýfovaly tyhle ty dvě firmy, které prostě to zvládly jako jediný. Jo. Neměli to, nedělali to jako baťa cvičky. Takže nejdřív a hlavně já jsem měl, já nemám nic, co by se běžně v 95% případů v České republice neinstalovalo. Já mám úplně tu nejběžnější instalaci, mám zatím 5 kW píků, což naprosto stačí. A jediný ten rozdíl, co chci říct, ty dva rozdíly, co já jsem jim řekl, že příprava na elektroauto, příprava na elektromobilitu a už aby mě už se nehrabali v instalaci, až přijde někdy elektromobil. A ta druhá věc byla, že už chci mít připraveno jenom naházet další string nahoru panely, už nic netahat, už ani jenom zapojit pojistky bezpečností a mít to rozšiřitelnou. To byly jediné dvě podmínky, které ty obě dvě splnily, pak už to bylo jenom o podmínkách a o ceně. Hele, a splnili to jako bez problémů? Byli na to připravení, na to jako připravit se na elektromobilitu, nebo? No v té době, na začátku roku 2020, jsem měl problém s tím, že tam jako nikdo ještě jako moc v tomu nevěřil, nebo nebylo to tak rozšíření ani u těchhle z těch firem. Snad jenom tadyhle ty dvě mě na začátku řekli, ano, my vám to uděláme, ale stejně jsem to s nima jakoby musel hodně komunikovat, protože 4 měsíce v roce já bych prostě z té fotovoltaiky sotva pokryl barák na tož, aby mě nabíjelo elektroauto. A proto, až jednou bude elektroauto, tak já budu vlastně mimo fotovoltaiku rovnou napájet auto z gridu. Mimo fotovoltaiku, abych nevycucával baterky. Tohleto, tadyhle tento řešení, jediný tadyhle ty dvě firmy mě nabídly. Tam nebylo co dál řešit. No, to jsme přesně probírali. Mimochodem, jenom je důležitý teda zmínit, že ty vlastně, že jo, samozřejmě v době, kdy ty jsi to vybíral, tak jsme ještě neměli ten seriál s Ondrou Bajerem. Ten by ti asi býval docela pomohl, že jo? Jo, to máte pěkný seriál. No. Ale jako zase na druhou stranu klobouk dolů, že v podstatě ty máš opravdu něco, co vlastně celý ten seriál se snažíme s Ondrou Bajerem vysvětlit, že to je ten ideál, vlastně to, co je potřeba. Jste vlastně celý ten seriál popisovali, včetně posledního videa, kdy jste popisovali peletky. Snad je jediný, co mě tady chybí, je čistička odpadních vod, jinak jsem totálně soběstačný. A vy jste celou dobu vlastně popisovali ten můj systém. A co vám musím s Ondrou vytknout, tak já jsem prakticky viděl jenom jakoby v hodně baterek, muselo stát ranec, plný střechy fotovoltaiky a přitom do rodinných domů stačí hrozně málo za hrozně málo peněz. Jo, takže vyloženě to, co jste popisovali,
to mám. Hmm. Ne, tak no, protože my jsme byli u Ondry Bajera, který je prostě blázen do toho, že nasypal do toho šílený peníze, a tak to, kdo viděl ten seriál, odborný, to asi... Odborný. No jasně, jasně, to jo, ale jako on sám to přiznává, že to prostě jako přepálil, že to není potřeba, že jo. Takže o to právě jako je super, že jsme tady u tebe, kde je vidět vlastně přesně, jak by to mělo být. To znamená, že ten primární důvod u tebe nebylo úplně to, že jsi řekl, že ti to ušetří peníze. Chápu to správně. Ne. Jednak já mám manželku na mateřský už 7. rokem, takže jsem chtěl mít nějakou jistotu, že třeba, když se koukneme třeba tady na graf, jo, krásně teď, jak foukalo toho 17. února, tam mě to hrozně potěšilo. My jsme ráno vstali, nevěděli jsme, že v 7.05 došlo k výpadku proudu. Takže jasně. Jsme si normálně začali dělat kafe, puštěná televize, všechno šlo. A já jsem vlastně otevřel jsem elektrickou bránu, vrata, vyjel jsem ven, vezl jsem dítě do školy. No a vidím soused, že pobíhá kolem baráku a potřebuje mechanicky otevřít elektrickou bránu. Až v tu dobu mě trklo, že nejde vůbec proud. No a proud, že jsem všude, že je to všude tmá a tak. Dneska je všechno na elektriku, prostě ji potřebuješ. Jsme normálně splachovali, mohli splachovat, kotel šel. Já jsem to prakticky nezaznamenal. To je ten backup, to je jedno z největších jakoby, plusů té fotovoltaiky. No ale to musíš mít tu baterku k tomu právě. No jasně. No. No, není jak velkou. Stačí, já nevím, 10, maximálně 14 kWh baterie. To pro běžný rodinný dům, já netěžím bitcoiny, jsem úplně normální ten. Podle mě taková baterka stačí, protože to je to nejdražší na té fotovoltaice. Hmm. A to přesně jsme říkali i s Bayerem, že vlastně že něco kolem těch 10 to bohatě dostačuje. No. Vlastně, když... Takže tady na tom grafu vlastně to zelený, tak to je teda grid, jo? Tady vyply proud, no, protože... Jasně. Vlastně... Jo, jasně, to padlo SOC, jako state of charge, že se vybila teda, vybíjela baterka. Ne, nevybila se, tam je prostě vypad proud. Když vypadne proud, vypadne i všude internet, tudíž nemá to gudvíčko reportovat kam, že zřejmě někam do Číny, nemá kam reportovat. Jo, takhle. Takže jediný já jsem schopný si tady, doma, když jsem, tak si kouknout, jak je baterka na tom, jestli zrovna nabíjíme, nebo jestli svítí sluníčko. Takže vlastně Starlink ti ještě chybí. No hlavně, já jsem na začátku chtěl říct, že já nejsem ajťák, já nemám ani 50, já si sotva vyměním žárovku, takže jestli budu mluvit nějaký blbosti nebo ne, prostě nějaký nepřesnosti. Jasně, tak v pohodě, ale jakoby, jenom aby to lidem docvaklo, že vlastně to, že ty jsi měl energii, ještě neznamená, že vlastně tady máš nějakou, že jo, předpokládám nějakou Wi-Finu, ano, jakoby ano, místní, že jo, ano. A ta místní Wi-Fina většinou je udělaná tak, že má na nějakým z těch baráků má jako něco, v čem se říká jako access point, vlastně ten bod, na který se připojou. A když ten barák nemá elektriku, tak vlastně ty nemáš Wi-Finu, že jo? Nicméně, ale to nepotřebuješ. Manželka, dokud mi nevolá, nejde proud, nebo cokoliv by bylo, tak ty nemáš potřebu nic řešit. Ten měnič si to řeší sám. Jakmile zapnou proud, sám se naskočí. No a tady krásně vidíš, že ve 13.15 ten proud nahodili a já jsem měl ráno v 7.05 vlastně 30% v baterii. No a když to zapli, tak jsem tam měl 640. To znamená, že on zrovna, že ho foukalo, to byly ty velký větry, no takže bylo ale slunečno. Takže sice jsme všude okolo nebyl proud a já jsem ho dokonce dobíjel z panelů a ukládal do baterek. Na to, že si ještě manželka prala v klidu a dělala si, co chtěla. Jo, to znamená, tohle je asi to nejvíc, proč jsem si tu fotovoltaiku pořizoval. Určitě ne kvůli zisku. Návratnost, co já jsem počítal zhruba... No počkej, tomu se dostaneme. Tak... Návratnost, takže když ti dělali nabídku, jako dávali ti nějakou jako výpočet návratnosti? Tyhle ty dvě poslední firmy ne. Aha. Protože ta se hrozně blbě počítá. Každá domácnost užívá ten barák a má tu energetickou náročnost úplně jinou. Nikdo neví, já jsem v roce 2020 určitě nevěděl, že od 1.1.2022 prakticky o 50-60% půjde elektřina nahoru. Tušil jsem to, proto jsem to udělal. Ale nikdo nemůže dopředu 10 let vědět, za kolik ta elektřina bude. Jo, to znamená, já jsem s ním počítal, že ta návratnost by mohla v čase, dejme tomu, v roce 2020 to bylo třeba 17,5 roku, když odečtu dotaci a čistě to prostě vydělím. Teď v roce 2022
od 1.1. návratnost mi spadla někde na 12 let návratnosti, co jsem do toho dal. No a kdybych tu samou poučku na dalších 10 let dal, že energie bude jí málo, bude neustále se zvyšovat, tak ta návratnost podle mě spadne někde mezi 8-9 lety. Jo? A to už je super investice. V podstatě, ty, jakoby, samozřejmě musíme říct, že ty jsi měl vlastně jako neuvěřitelnou kliku, že jo? Ve všem. I v rodině, s manželkou. Jo, ne, jako... Musím zmínit. To je jako super, ale že opravdu si trefil úplně přesně ten ideální okamžik, kdy jsi to vlastně nechal nasadit, protože byť vlastně ta dotace nebyla tak velká, jako je dneska je větší, že jo, ta dotace. 155, teď je přes 200. Tak, ale zase na druhou stranu ty ceny jsou dneska úplně někde jinde, to je první věc. A druhá věc, že si trošku obávám, že dneska, když by si jako oslovil 5 firem, tak se obávám. Bych prosil, aby mě vůbec zvedli telefon. No, dneska jsou hrozně zavalený a navíc ty komponenty nejsou, ty díky tomu covidu ty řetězce se přetrhaly, takže jako na spoustu věcí většinou z Číny se hrozně dlouho čeká, takže nezávidím nikomu, kdo dneska chce fotovoltaiku a hlavně já jsem to měl i v tom covidu za 6 měsíců od podepsání smlouvy. Dneska si myslím, že to bude 8-9 měsíců, když se to dobře podaří. No to určitě. Ta instalace. Takže v podstatě ty jsi jako tak přesně ten případ, že si teda jakoby spíš pro tebe byla ta priorita, ta soběstačnost, než vlastně ta návratnost investice, ale teď vlastně se ti to jako brutálně zároveň i vyplatí vlastně v té investici díky těm navýšeným poplatkům. No. Ano. No, takže ty jsi tady udělal takovou pěknou tabulku někde. Ty jsi nám krásně dohledal vlastně, kolik to jakoby původně bylo. Jo, to je ono. Tady vidím... Jestli bys nám to nějak okomentoval. V roce 2019 jsem bez fotovoltaiky měl celkový náklady 23,5 tisíce za elektriku. Včetně natápění teplý užitkový vody mimo topnou sezónu. Znamená, já jsem necelých 6 mega potřeboval od ČEZu. Když nepočítám, že v roce 2021 za těch 365 dní v roce, že byly, ta cena za elektřinku byla vyšší, tak jsem potřeboval 1,7 megawatt hodiny. To znamená... Potom vlastně, co už jsi měl tu fotovoltaiku, tak... S fotovoltaikou jsem potřeboval si vzít na ty 4 měsíce v roce, kdy prostě ta fotovoltaika opravdu skoro ani nepokryje elektrickou energii na dům. No, takže jsem zaplatil 10 910 v roce 2021. Což ale... Mimochodem, teda znova se jenom vrátím, jak jsme dělali s Ondrou to video vlastně o tom, jestli se vyplatí topit fotovoltaikou, tak ty krásně ukazuješ, protože právě ty s tou fotovoltaikou netopíš, tak proto ta spotřeba je vlastně takhle jako malá. Že jo? Jo? Že kdyby si s tím topil, tak prostě to jako třeba já, že jo, nebo Ondra, tak vlastně ty čísla jsou úplně jiné. Takže rozdíl z roku 2019 bez fotovoltaiky a v roce 2021 s fotovoltaikou, ten rozdíl dělá 12,5 tisíce bez započítání toho, že ta cena za silovou elektřinu byla určitě jiná 19 a 21. Tady ti vycházela ta návratnost teda? Takhle, kdybych to počítal, tak ta návratnost by byla někde 17,8 let. Skoro 18 let. To je slušný, no. Což mimochodem právě jenom jako do toho stupňu, že se s Ondrou jsme se o tom bavili, že v podstatě tohle je jako realita, která byla vlastně do té doby, než přišlo to zdražování. A to je to, co Ondra trošku jako vytýká, jako zase. Chápeme to, že prostě je to hodně, že to nestíhají, takže oni mají připravenou ty firmy vlastně takovou jako template nabídku, kde je prostě napsáno, že mají 10 let nebo 12 návratnost, ale vlastně není to pravda, protože oni nemají všechny ty vstupy, že jo, a tak dál. Takže ta reálná návratnost je spíš kolem 20 let, ale teď se to asi trošku změnilo. To je asi... Já jsem pak vlastně z prosince na leden 1.1.2020 mě vlastně, já jsem nic nedělal s tarifem. Já jsem od začátku měl D45D, od začátku myslím stavby a zůstal jsem u toho, u ČEZu, ČEZ prodej i přes instalaci fotovoltaiky. Prostě neplánoval jsem, že bych nějaký přebytky prodával někomu. Aha. Bohemia Energy, můžu si zaťukat, měl jsem nutkání přejít. Nechal jsem to bejt, protože jsem věděl, že s tou, zatím, když nemám elektromobil, tak ty přebytky prostě nebudou takový. Velký přebytky mám možná tak 2 měsíce v roce, což je červen a červenec, kdy já to dávám do výřivky, 35 stupňů, je mi to jedno,
do klimatizace 24 doma, je mi to jedno, krásně se nám, prostě těch přebytků je tolik, že já to neřeším. Ale jinak těch 5 kW píků na ten celý rok je úplně ideální. Pokud takže máš právě ten zateplený dům a máš všechno ano, tak, jak to máš ty, no. Jasně. No a tak jsem hodil vlastně tu spotřebu z roku 2019, kolik jsem potřeboval od ČEZu, a z roku 2021, kolik jsem vzal od ČEZu už s fotovoltaikou, a hodil jsem to do cen od 1.1.2022. No a ten rozdíl už dělal skoro 19,5 tisíce. Mm-hmm. To znamená, že ta návratnost jenom v těchto těch 3 letech se zkrátila na 11,5 roku. Mm-hmm. A když bychom byli trošku věštci a řekli jsme, že se to bude jenom zhoršovat, ta potřeba elektriky v celé Evropské unii, a bude se ta cena jenom zvyšovat, hlad po ropě, po plynu, po elektrice, bude to vysoko, obzvlášť s tím, co se všechno dneska děje ve světě, tak jsem si tak vypočet, že mě to za těch 10 let může skočit až na 8 let, 8,5 roku, ta návratnost. Což z prvotních 18 let o 10 let... To je slušný, no. Ale zase na druhou stranu je tady trošku takový jako světlo na konci tunelu pro všechny, kteří by uvažovali dneska do toho jít. Byť vlastně je to předražený, nestíhají to, blablabla. Stejně se to vyplatí. Ale stejně se to jako velmi pravděpodobně vyplatí, protože ta elektřina půjde jako po nějakou dobu asi pořád nahoru. No. Ta soběstačnost je tam hodně velkou roli hraje. No. To je jako super, no. Hele, ještě ty jsi tady ukázal nějaký grafíky, což možná potom si ještě ukážeme jakoby na počítači, ale tady teda tohle je co? No to je vlastně za rok 2021. Jasně, to je jakoby přesně to, co jsme se bavili s Biochem, že tam jsou vidět ty 3-4 měsíce. Ano, to znamená listopad, prosinec, leden, únor, ta fotovoltaika sotva pokryje náročnost elektrickou domů. Po zbytek měsíců, jakmile sluníčko je, tak dneska jsem zhruba na 75% potřeby domů je z fotovoltaiky. Už teď, jo? No, za ten rok. Za rok. 2021. Ale tady mimochodem, není tohleto náhodou vlastně jakoby krásná ukázka toho, o čem jsme se taky bavili, že vlastně ty panely potřebuje být studený. Ano, určitě. Že jo, protože tady je krásně vidět, jak vlastně na podzim to vlastně jakoby ještě vyroste v podstatě skoro víc mi přijde, než jako léto. Že... Září, říjen, někdy bývá říjen i lepší než září. Jo, jakmile jsou ty, je ještě ostrý trošku sluníčko. Jasně, je to super. No. Jo, dobře. A jinak, tady je modrý, je teda spotřeba, vlastní použití, jasně, je zelený, koupit, jo, to je jako kolik kupuješ. Jestli to žlutý je to, co jsem musel dokupovat z ČEZu. To znamená vlastně tady ty 4 měsíce, respektive skoro 5, jsem musel něco málo koupit, zbytek jsem byl naprosto soběstačný. I s takhle malou elektrárnou, vlastně poloviční, než bych mohl. Jasně, no. A tohle to je 1. března, krásný březen letos, prvních 14 dní krásného sluníčka a zároveň venku kolem nuly, 5 stupňů, no to je nejvíc pro fotovoltaiku, co nejlepší podmínky. Jo, to zelený je teda stav baterky, takže tady je vidět, že ona se tady začala nabíjet, jasně. Jakmile vlastně ve 12 hodin byla nabitá, přeply se přebytky a nabíjela se vlastně přes patronu do akumulační nádoby vlastně to šlo. Mm-hmm. Veškerý přebytky. A ty to máš... Tady, když zašlo sluníčko, jo. Tak už vidíš, že už to pak jde důl. Jasně. Hele, a ty máš jako Ondra, máš udělaný nějak třeba, že v 90 něco procent? Ne, to si dělá BMSko, Battery Management System, té baterie si to dělá sám. Že zhruba na 92 chviličku počká, vybalancuje a pak to hodí na 98 a v té době už vlastně jsou jenom přebytky. Jo? Já vlastně do battery managementu zasahuju jenom na ty 4 měsíce v roce, kdy vím, že by se mi baterie stejně nenabila, tak si tam nechávám trošku větší 40% ze spoda. 40% SOC, níž už to potom nejde. A přes celý rok mám nastaveno, nebo přes zbytek roku mám 20%. Mm-hmm. Že třeba kdyby, já nevím, vyply prout o půlnoci, tak vím, že do rána tak 20% mi ještě stačí. Ono se tam nevybije, myslím, vůbec z té baterie třeba na 5% by to skočilo, jo, ale to se zase tolik nestává. Takže to je jediné, do čeho já zasahuju. 40 a 20% spodní hranice nabití baterií.
Hele, teď ještě koukám, tady je nějaký, to je nějaký čínský symbol, to je nějaký čínský software, nebo co to je? 100% Gudvíčko. To je vlastně, to je, Gudví je čínský výrobce dneska, co není z Číny. Jo, jo, ok. Já vím, že mě to zaujalo, že tady vidím... Takže... Furt lepší než Azbuka. To každopádně. To každopádně, jenom jako, že teda tím pádem to je, oni můžou, a to je, jako oni mají nějaký software, jako, který je v jejich cloudu. Jako jo, někde... jo, jo, dokonce suprová apka, prakticky je to hrozná hračka teda. Aha, já i po dvou letech, když svítí sluníčko, kouknu na apku a to nabím jak malý kluk. Prostě neustále to sleduju. A ta apka je dostupná jako kdekoliv teda? K tomu, ano, ano. Jo, že přes internet, jo. Ne vlastně jako, ne doma, ale ano, přes internet. Ano. Jo, jo, tak to je dobrý, no. Jo, ještě možná teda, jakoby, jaký bylo to jednání na stránce finanční, to znamená, jako pomohlo, tam ta dotace a tohle, to ti všechno pomohly jako vyřídit a... Úplně na rovinu, kdybych neměl vidinutý dotace, tak bych do toho v roce 2020 nešel. Ta návratnost by byla vysoko nad 25 let, což střídač ani baterie prostě takovou záruku, možná ani takovou výdrž, kdo ví, jestli mají, takže do toho bych nešel. Takže vlastně vybral jsem firmu, která mi smluvně zajistila vyřízení kompletně celý dotace. Pokud bych tu dotaci nedostal, tu dotaci by mi proplatili. Takže já jsem se o nic nestaral, vyloženě si to nechal udělat všechno na klíč. A jako fakt to nebyl teda žádný problém, mohl bys doporučit? No, určitě, určitě. Minimálně tyhle ty dvě firmy, já to mám od Solican. A takhle, v každé firmě dělají lidi. Jasně. A v každé firmě je to jenom o lidech. Jo. To znamená, když ti přijede montér, který udělá nějakou chybku, tak to přijede jakýkoliv. Nějaký chybičky tam byly, ale... Ono se říká, že není důležitý, jako, nebo takhle, že v podstatě jako vždycky jsou přesně chyby, takže není důležitý, jako jestli tam jsou chyby, ale důležitý je, jak se k ním přesně, jak se k ním ta firma postaví. Postavili se k tomu prakticky bez nějakých okolků, hned jsme všechno operativně řešili. A já si nejvíc na té firmě cením toho, že mi to bylo vysvětleno. Že mě vlastně jako u prvního lajka zasvětili do té fotovoltaiky a vlastně mě to naučili. Já jsem nebyl jednoduchý klient a oni to zvládli. A protože to zvládli, i takhle složitýho klienta, samouka, musel jsem je vybrat. No tak jo, hele, tyjo, já myslím, že jsme to probrali docela dopodrobná, takže by bylo asi fajn se na to jít podívat. Jo, jdem. A na to jsem si tady pozval zase mýho experta Vajocha a tomu to ukážeš a on se s tebou o tom pobaví. Takže jdeme se podívat, jak to vypadá. Díky, že sledujete moje video. Jestli se vám líbí, co dělám, nejlíp mě pomůžete podporou na platformě Patreon a stát se mým patronem. Takže ahoj. Dneska jsme tady s Tesláčkem u Dušana na návštěvě. Moje jméno je Ondra Bajer, možná mě znáte z těch předchozích videí, který Tesláček dělal jako seriál na fotovoltaiku. A jdeme se právě podívat na to, jakou fotovoltaiku má Dušan doma, protože vlastně, když jsme si s ním psali, ve chvíli, kdy on viděl ten náš seriál, respektive Tesláčku seda, tak jsme zjistili, že Dušan má systém, který je vlastně téměř ideální, což je super. A hlavně nic, žádný speciální. Tohle je instalace, která se podle mě v České republice instaluje z 95%. Takže jste tady proto, že to není něco speciálního, ba naopak. Je to tak, že vlastně tahle instalace by se hodila téměř do každého rodinného domu, samozřejmě pokud se nezapomene na ty klíčové parametry, o kterých třeba se mluvilo předtím v tom rozhovoru i s Tesláčkem. Dušane, můžeš nám popsat, prosím tě, co ti tady vlastně teda firma technicky namontovala? Co tady máme? Technicky je to střídač 10 kW, je to Gudví, potom vlastně tohle je tady původní, to znamená tohle mě tady sem přidali, což je rozvaděč fotovoltaický. Jasně. A potom baterie. Baterie musely být Piontechy H2, protože samozřejmě ty větší v tom reku manželce by tady vadily, takže... Jo, tady by to vypadalo nepatřičně, protože já nevím, jestli to diváci jako vidí, ale tahle ta technická místnost vypadá líp než moje jako koupelna doma. Jo. Tady je to prostě luxusní, vyvoněný, za mnou jsou prostě ručníky. To je manželky dílna. Jo, takže to je vlastně dílna manželky. Takže tady opravdu dávat nějaký rek by byla hloupost, takže tady přesně dává smysl tyhle ty baterie od Piontechu, který vlastně vypadají jako nějaký botník, neurazí to, jsou montovaný celkem často,
Jo? Já bych se zeptal možná na jednu věc. To znamená, ty říkáš, že tenhle ten rozvalič už tady byl dřív. Ano, tohle je původní. Jasně. A tyhle ty tři věci jsou, co mi nainstaluje. Takže tohle je zhruba potřeba na jednoduchou instalaci. Dušane, chtěl jsem se tě zeptat na jednu věc. Ty jsi vlastně na zahradě říkal, že na střeše máš pro začátek 5 kW panelů. Tady ale vidíme 10 kW střídač od Gudvíčka. Proč jsi šel rovnou do toho 10 kW střídače, což je vlastně maximum pro rodinný domy? Protože myslím na budoucnost. Budoucnost je v elektromobilitě a já už nechci potom, až budu rozšiřovat na další string, protože teď mám 13 panelů v jednom stringu. Mám tam připravený i kabeláž, včetně tady veškeré instalace na dva stringy. Takže jediné, co mě bude za 3-4 roky, až bude elektroauto, bude čekat, je jenom položit dalších 13 panelů. A do tohohle toho už se zasovat nebude. Jenom co, tak se tady strčí dvě pojistky a nic dalšího. Jako ta příprava, vidím, že to máš fakt vymakaný, protože vlastně přesně jak jsem mluvil o těch stringách, což je vidět tady vlastně na tom střídači, tak ty tady máš zapojenou baterku, to evidentně první dva kabely, potom tady vidím jeden string, pak vidím druhý string, jo, jeden máš označený, že jo, jednou čárkou, druhý máš označený dvouma, to znamená, tam opravdu už vedou i ty kabely, to není jenom, že máš volný MPPT vstup, tam ti fakt vedou ty kabely a tady vedou vlastně i přes ty pojistky, takže fakt stačí zapojit panely, přidat pojistky, už se nebude muset nikde vrtat, bourat, tak. Nic takového. Tady je přepěťová ochrana, pojistky, střecha, tady jsou zasunutý, tohle to funguje, tady stačí jenom potom přidat. A je to rozšířené. Nemusíme potom dál něco rozkuchávat. Tohle bych doporučil naprosto každému rovnou si dát větší střídač a rovnou na to připravit kompletní elektroinstalaci, protože potom je to samozřejmě o penězích. Dneska jakýkoliv montování se do těchto věcí stojí mraky peněz. Stojí to čas vlastně těch lidí. A jasně, ty musíš ten drahý čas zaplatit za to, že oni ti tady tahají dráty a dělají lištu. Přitom oni by někde jinde mohli montovat kompletní fotovoltaiku s úplně jinou marží. Takže pro ně je to ztracená příležitost. Takže i vlastně natažení pitomýho kabelu pro vrtání několika děr je potom jako velice, velice drahý. Prostě může být. Takže je super, když už se to jednou dělá, tak to vlastně připravit dopředu tak, aby se to, jak máš ty, dalo jenom nacvaknout. Tady ještě zajímavá věc, u tebe si všímám jako jednoho. Ty jsi říkal, tenhle ten rozvaděč už tady vlastně byl dřív. Ano. To je předpokládám hlavní domovní rozvaděč. Tam máš všechno. Ano. Jo. Ano. Tady je jediná výtka, vidím, že se narazil na stejný problém jako já. Žádný rozvaděč není nikdy dostatečně velký. No, 100%. Jo, že evidentně, když si ho sem dával, tak si říkal, tam bude rezerva a vidím, že je plnej. Jo. On už byl plnej, s fotovoltaikou jsem nepočítal a věděl jsem, že minimálně jeden mi tady přibude. Jo. Ale ty už asi neplánuješ nějaký velký úpravy tady v tom elektroinstalaci jako baráku. Maximálně vlastně si říkal to nabíjení elektromobilu, což už je přichystaný. Jo. Další místnost ani další patro asi přistát nebudeš. Ne. Chraň Bůh, do tohohle toho už se nesmíšat. Jasně. Přesto jako, a říkáme to vlastně všem, jo, když se dělá nějaký domovní rozvaděč, byť se na fotovoltaiku ani na nabíjení elektromobilu nemyslí, určitě je dobrý dát tam jako do toho místa co největší, i když to třeba vypadá, že to bude 5 let prázdný nebo poloprázdný ten rozvaděč. Super věc je jedna. Vidím, že rozvaděč, který ti sem namontovali kluci od fotovoltaiky, máš jenom jeden. To znamená, ty v tom rozvaděči máš vlastně DCčkovou část, to znamená připojení těch stringů. Vidím, že tady máš ACčkovou část, máš tady EasyMeter nebo Smart Meter od Ludvíčka, jo, což je vlastně monitorování přetoků, výroby a tak dále. Díky tomu se vlastně vyrábějí ty grafy. My u spousty instalací vidíme, že to dopadá tak, že jakoby na zdi je střídač a pak jsou kolem 2, 3, 4 rozvaděče, každý jiný. Jak se ti povedlo tu firmu přinutit k tomu, že to dali takhle pěkně do jednoho? Nebo přišli jsme sami? Je to o komunikaci a hlavně tady nic jako jiná alternativa ani nebyla. Jediný, co místo bylo, je tenhle ten pruh. Nikam jinam vlastně by se ani nic jiného nevešlo. Takže to byla. Ale jinak to by udělali jako volní všechno kompletně. Já jsem to nemusel nějak do toho zasahovat. Jo. To bylo. Že to je fakt jako určitě dobrý. Prostě. Ono samozřejmě pro firmy je to komplikovaný, jo, mít všechno v jednom rozvadiči. Pro firmy je lepší koupit ve velkém obchodě samostatný DCčkový rozvaděč, samostatný ACčkový rozvaděč. Pokud se mixuje ACčko a DCčko v jednom rozvaděči, jsou tam nějaký technické požadavky, které je potřeba splnit. Jo. Nejde to udělat jen tak jako nás přeházenou, musí se to prostě vyřešit v projektu a musí to být jako dobře udělaný. A takový rozvaděč, který je kombinovaný vlastně na DC i AC, se nedá koupit jako hotový. To znamená, ta firma to opravdu vyrábí na místě, což neumí každá firma. Jo, většina těch montážnických firm fakt jako to koupí jako hotový výrobky, nastřílí to, propojí to kabelama, jo, potom to dopadá jako hůř. Jo. Měl jsem štěstí. Takže tohle je určitě super. Pak potom jsem si všiml ještě jedné věci. Tam na druhé straně, ty máš vlastně akumulační nádrž a watt router.
Batolutr je zařízení, který vlastně dokáže využít všechny možné přebytky výroby ve chvíli, kdy je nabitá baterie, vlastně spotřeba v domě už není tak velká, ty panely to dokážou vykrývat, tak jsou dvě možnosti, co s tou výrobou udělat, respektive tři možnosti. Jedna možnost je, že ta výroba z těch panelů se úplně zastaví, což je škoda. Druhá možnost je, že vlastně ta výroba se pošle do ČEZu nebo do Prečka, do virtuální baterie, nebo se prodá třeba za spotovou cenu někde na burze. A třetí možnost je, že se s ní právě udělá ještě nějaká další užitečná práce v domě a to ty tady máš. Máš tady wattrouter. Co všechno tím wattrouterem řešíš? Hlavně teplou užitkovou vodu. Vlastně 8 měsíců v roce fotovoltaika vlastně dělá pro čtyřčlennou rodinu teplou užitkovou vodu. A zároveň v těch jarních a podzimních měsících mě pomáhá do podlahovky, prostě jde to teplo. To znamená, zkracuje vlastně tu topnou sezónu. Který potřebuju na vytápění tou biomasou. Ale to se týká těch okrajových měsíců, že jo, březen, prostě... Březen, duben, jo. Říjen. Říjen, OK. No možná nějaký začátek listopadu. A samozřejmě v lednu jako to tomu topení asi vůbec, listopad, prosinec. Leden, únor. To jsme vlastně koukali na grafy, kde je krásně vidět ten obrovský rozdíl té výroby mezi tím létem, jarem a mezi tou skutečnou zimou, kde ty tři zimní měsíce jsou opravdu... A ani tam v těch čtyřech měsících by mě navýšená fotovoltaika z 5 na 10 kW nepomohla. Prostě když sluníčko nesvítí, ani větší fotovoltaika prostě nemůže pomoct. Přitom je zajímavý, ty máš vlastně ideální střechu, jo? Minimálně z hlediska světový, orientace na světové strany, ty máš střechu na jich, jo? Což na zimu je úplně ale super. 22 stupňů, což na zimu není lepší ideální. Je těch 35. Lepší by byl samozřejmě ten ostřejší sklon, jo? To jako určitě, ale i tak jako je obrovský rozdíl mezi tím, jestli panely míří na východ, na západ v zimě, anebo míří na ten jih, takže jako díky té jižní orientaci, i když tam máš vlastně jenom 5 kW panelů, tak si říkal, že to dokáže vykrývat poměrně velký procento spotřeby domu i v té zimě, ano, což je super. Jo. Pomáhá to. No. Jako ten, kdo má instalaci východ-západ, tak dokáže vykrýt 100% spotřeby domě v létě, na jaře, na podzim, ale v zimě je to velmi špatný. Jo. Pokud opravdu někdo chce tu elektrickou energii vyrábět aspoň trochu i v té zimě, fakt potřebuje ten jih, to ty tady máš. Byl to záměr už od té stavby toho baráku, nebo to byla náhoda, že ti to vyšlo na ten jih? Naprostá náhoda. Jo. Protože to, i podle map je to jako fakt téměř přesný jich, to je prostě úplně super. Naprostá náhoda. Skvělý, no tak. Dobrý plánování a hodně štěstí, no. Štěstí vše připraveným. Takže to je určitě super. S tím wattrouterem, aby jsme se k němu vrátili. Byl to tvůj nápad, anebo ta firma tě to doporučila? Ne. Z těch 6 poptávaných firm, jenom tyhle ty 2 mě doporučili wattrouter. Já jsem si namenoval, že potřebuji ještě vlastně v té akumulace vědět vrch a spodek teplotu, což umí jenom wattrouter MX. Jasně, ty jsi chtěl zároveň, mojí podmínkou bylo zároveň, aby ten wattrouter mi ovládal budoucí wallbox, budoucí elektromobil nabíjení. To znamená z přebytků, který v době, kdy já budu vlastně zvyšovat z 5 na 10 kW, tak vlastně v létě budu mít nehorázný přebytky a vlastně podle mě zhruba 7 měsíců v roce bych tím elektromobilem mohl jezdit vlastně zdarma s elektřinou z fotovoltaiky. A to mě bude zaručovat nebo zajišťovat kromě té teplé užitkové vody ten wattrouter i přebytky vlastně a bude ovládat ten wallbox nabíjení do auta. Dynamicky vlastně řídit jeho výkon. Ano, jo. A je super, že to na to máš připravený na zdi proti nám, už je rozvaděč vlastně pro nabíjení elektromobilů a předpokládám, že z něho i signály právě z toho wattrouteru už jsou zase zavedeny přímo do toho rozvaděče. 0 až 10 voltů, který vlastně ovládá potom dynamický výkon toho wallboxu. Přesně tak. Což je super. Jo. Já u toho wattrouteru narážím většinou jakoby na jednu věc. Spousta firm se toho bojí, těch instalačních. Zákazníkům to třeba vůbec nenabízejí. Nebo když se do toho nechají přesvědčit, že ano, wattrouter vám dáme, tak ty firmy ho neumí nakonfigurovat. Oni ho jako nainstalují, udělají k tomu nějaký kabely, ale mají jako problém s tou konfigurací a potom problém s tím nastavením těch priorit. Přitom většina zákazníků má tu prioritu jenom jako jednu. Baterka, až se nabije baterka, ať se nabíjí teplá užitková voda. Ta třetí priorita, vlastně nějaký elektromobil, to je zatím minimum domácností. Jo. Ale i tohle často vidím, že je problém s tím, s tou iniciální konfigurací. U tebe zvládla ta firma i tu konfiguraci toho wattrouteru, nebo jsi na to třeba musel objednat někoho extra? Ne, jak vůbec, to bylo? Vůbec. Ty dvě firmy v té finální části, které mi nabízely wattrouter, měli už s tím i zkušenost a u Solicanu jsem s tím neměl sebe menší problém. Neříkám, že neříkali, že je to složité. Dali si s tím práci velkou, ale... Jo. Já jsem spokojený. To znamená ten důvod, proč jako často slyšíme od nějakých jiných lidí, že když dávají poptávky na fotovoltaiku a že firma jim říká, hele, wattrouter je k ničemu, to prostě neberte, tak to může být strach těch firm, že to vlastně neumí nakonfigurovat. Určitě. Jo.
Jak to hodnotíš ty, ten provoz tohoto toho zařízení? Je to jako dobrý? Nebo si říkáš, jako, kolik to vlastně těch přebytků tam uloží? Je to vidět v těch grafech? No třeba už toho na tom grafu z 1. března letošního roku, kdy vlastně první polovina března byla pro lidi, kteří mají fotovoltaiku, naprosto pohádková, kdy vlastně ty panely mají kolem 5, 10, 15 stupňů max. A zároveň ti celý den, už od v tom březnu, už třeba od 7 od rána do 5, 6 do večera krásně svítí sluníčko. Takže ty přebytky, dejme tomu v 11, se dobijou baterie, které jsou 10,6 kWh, naprosto dostačující na překrytí vlastně od té doby, kdy zapne sluníčko až do rána. Tu spotřebu, ta zase není dvě třetiny noci, není skoro žádná spotřeba. Takže to plně dostačuje. A pak ty přebytky teda opravdu vzniknou tím pádem. Ano, a vlastně v 11 hodiny jsou dobitý baterie a pak vlastně až do konce dne to jde všechno do teplý užitkový vody. To znamená 8, možná 9 měsíců v roce ta fotovoltaika pro čtyřčlennou rodinu dokáže vyrobit tolik energie na teplou vodu. Tam je vlastně super to, že to inteligentní zařízení má právě tu plynulý řízení, že jo? Takže je to vidět i na těch grafech, který si nám ukazoval, že vlastně ten příkon přesně kopíruje ten výkon, solární výkon těch panelů, že to není jako nějaký čtverec, jako když to zapneš relátkem, že by to jako vzalo něco z panelů a hromadu, že by to dotáhlo z ČEZu, ale opravdu on se snaží kopírovat to, co dodávají panely, maximum vytěžit a zbytečně netahat z ČEZu, že jo? Je tam určitá prostě když přijde třeba mrak, tak se to třeba přeruší, ale jako s tím si ten wattrouter dokáže 100% poradit. Což je určitě pecka. No. Dušane, vidím, že ten rozvaděč vlastně na wallbox, na EVčko, není úplně jednoduchý. Jo, vidím, že tady máš nabíjení z přebytků fotovoltaiky, nabíjení ze sítě grid, vidím tam dokonce dva elektroměry, takže ty jsi chtěl mít všechno pod kontrolou. Jo? Tak, tak. K čemu ten systém bude sloužit? Tady z té krabice budou už jenom dva kabely. Jeden bude pro přebytky na nabíjení wallboxu a druhý bude vlastně natažený rovnou z gridu, rovnou ze sloupku. Protože 4 měsíce v roce, kdy já sotva pokryju fotovoltaikou spotřebu baráku, já když budu potřebovat elektromobil dobít ráno vody do práce, tak vlastně Gudvíčko neumí, nebo je to špatně řešitelný, to, aby vlastně, jdeme tomu 70 kW baterka, co je v autě, mi během 10 minut nevycucela baterku pro dům, která domácí se sotva nabila. A ty si vlastně i u té domácí baterky říkal, že právě v tu zimu si chceš jako spíš šetřit, ano, a chceš ji mít spíš jako nabitější pro ty blackouty nebo lokální výpadky energie, že? Přesně tak. Jo, takže by nedávalo smysl to přelévat v zimě vlastně z baterky do ta baterka se v zimě skoro ani nemá šanci nabít. Prostě pokryje to veškerý v domácnosti veškerý energie. Jasně. A ani na tu noc nestačí a beru z gridu. Takže když to zesumíruju, vlastně ten rozvaděč je takhle vymyšlený proto, aby v podstatě 9 měsíců v roce si mohl nabíjet elektromobil čistě z přebytků, ano, s tím, že v ty zimní měsíce máš tu možnost natvrdo to přepnout a budeš fakt jako nabíjet jenom z ČEZu. A necyklovat baterku. Což je to nejdražší vlastně na celý fotovoltaik. Ono samozřejmě, ty zatím wallbox nemáš, jestli jsem pochopil správně, nemám. Jo, ale až ho mít budeš, až vyzkoušíš to nabíjení toho až elektromobilu. Až budu vědět, jaké správné EV. Ano, jasně, určitě. Tak vlastně až si to vyzkoušíš, tak možná zjistíš, že třeba se to dá i nějak vyladit s pomocí toho wattrouteru, že by to bylo nějak inteligentní, protože to je poměrně chytrý zařízení, jo, a dokáže právě doplnit ty věci, které vlastně chybějí v těch all-in-one střídačích. Jo. Ty Číňani tam nedávají třeba všechno, jo, ale díky té kombinaci, co tady máš, se to možná bude dát vyladit. Každopádně, kdyby to neklaplo, tak to vlastně máš připravený, že jseš prostě pokrytý a vždycky jako, že to bude fungovat. Pro lajky, jako jsem já, ideální, aby jsme tomu rozuměli pěkně, jo, ze zásuvky do zásuvky. Jo. Takže vlastně u tebe i ten wallbox bude pravděpodobně vypadat tak, že na zdi bude sice wallbox, ale na něm bude červená míchačková zásuvka a vedle 400 voltů. Přesně tak. A vedle na zdi budou dvě 400 voltové červené míchačky a ty si jenom vybereš a uvidíš, že si to budeš muset přehazovat. Zima, a zbytek roku. Jo. Ale tím jsem se chtěl taky dostat jedné věci. Ty máš domů jako spoustu elektroniky, spoustu chytrých zařízení, ale všiml jsem si, ty asi záměrně nemáš jako nějaký systém chytrýho domu, chytrý domácnosti a tak dále. A ty jsi to nechal vlastně izolovaně, aby se ty zařízení moc jako nevolňovaly mezi sebou. Je to tak? Nebo tady máš nějakou automatizaci? V dnešní době, kdybych stavěl barák, což je 8 let dál, bych asi už se
s tím počítal. Okay. Ale do baráku, který jsem stavil v roce 2013, já jako laik jsem do toho nešel. V dnešní době už bych o tom hodně přemýšlel, protože celá ta automatizace toho domu, veškerou zásuvku mít ovládanou, to by mě bavilo. Teď, jak si hraju s fotovoltaikou, bavilo by mě určitě i tohle, protože v tom vidíte všecko. Takže do toho už bych dneska šel, ale musí to být nová instalace, nový rodinný dům, ne jasně, starý. U těch starších je to problém. Sekat a to něco. Ty máš jako nový dům, jo? Jako starý dům mám já, jako, jo? To se jako přijde podívat. Ale jako u tebe to vidím, tu úchylku, dva elektroměry, takže ty opravdu na ten monitoring jako seš. Jak často koukáš do grafů výroby třeba od té solární elektrárny? Když svítí sluníčko, je to úplně super se na to podívat, úplně se ti rozjasní, hele, mám přebytky, nebo zavolám manželce, hele, jak to, že máme nabitý baterie, přetoky do sítě, koukej zapnout tuhle věc, výřivku. Takže ty udílíš pokyny vlastně. Tak, ne? Tak, no. Monitoruješ a vysíláš ty pokyny teda jako jo. Přes mobil manželce. Co má udělat? Ta vykonat. Takže vlastně chytrá domácnost. Ano, je to chytrá, je to velice chytrá domácnost. Ideální stav prostě. Je tam i komunikační protokol, skvěle čeština, to je taky super. Jo. Tím, že je to v češtině, jako někdy se to zadrhne, ale málo kdy. Výborně. Hele, ještě u toho sledování těch různých grafů, u spousty lidí já vidím to, že vlastně dokud si nepořídili na fotovoltaiku, tak vůbec nechápali, jak funguje roční období, jak funguje počasí. Sleduješ na sobě to, že se z tebe stává amatérský meteorolog od té doby, co máš fotovoltaiku? Ne, ale už vím, co jsou kilowatt píky, co jsou kilowatt hodiny. Konečně jsem si naštudoval, co vlastně ty papíry, co mi chodí od ČEZu, co tam vlastně píšou. Teď, když se zdražila elektřina, tak jsem si už dokázal i vypočítat, kolik vlastně za kolik beru, kolik jsou měsíční. To jsem chtěl říct. Já jsem si myslel, že když budu 75% z toho, co fotovoltaika, nebo co potřebuje dům, tak ze 75%, když mi fotovoltaika vykryje 75% spotřeby domu. Takže vlastně o to budu mít i nižší fakturu. Nezapočítával jsem tam samozřejmě ty pravidelné, to, o co se vlastně... I v tom červnu já musím zaplatit 600 za příkon. Jo. Za to, že vůbec máš elektrickou přípojku, tak. Za to, že máš nějaký jistič, za to, že máš nějaký tarif. Tohle, jak se stal, tak to jsem si uvědomil, až když jsem měl fotovoltaiku. Do té doby to člověk neřeší, kolik vlastně za ten rok spotřebuje kilowatt hodin. To všechno přijde s fotovoltaikou, kdo má fotovoltaiku, další nástup je elektromobil, naopak, kdo si koupí elektromobil, 100% bude do 2-3 let mít fotovoltaiku. Pokud má tu možnost na baráku, nebo má vůbec barák, určitě, kdyby si to mohl udělat. Určitě ne v paneláku. Jo. OK, to dává smysl. Co se týče rozšíření, musím tě akorát upozornit na jednu věc. Je super, že jsi to takhle všechno naplánoval. A třeba to by jako poprvé řečeno nenapadlo ani mě, natáhnout si tam opravdu ty kabely k těm stringům a nechat na té střeše opravdu jenom ty kabely, že tam jako cvakneš ty panely. To znamená, hele, technicky, kdybys to potřeba zvednout na 10 kW píku, zajedem do velkého obchodu, koupíme 13 panelů, nějaký příchytky, pár profilů, hodíme to tam, za jeden den je hotovo. Jo, a máš rovnou prostě 10 kW píku. Ale problém je legislativa. Znáte, ty máš teďkon nějakou smlouvu s distributorem, že jo, s provozovatelem distribuční sítě, která tě omezuje tím příkonem nebo tím výkonem, který můžeš mít na střeše. A pokud se bude rozšiřovat, tak bude potřeba znovu přepracovat ten projekt. Nový projekt, ano. Nový projekt, nový předělání. Jo. Vím o té legislativní. Je tam právě potíž v tom, že samozřejmě pro firmy je to tím pádem vlastně stejně náročný, jako když montují novou fotovoltaiku. Takže my se teď velmi často s Ondrou, s Tesláčkem setkáváme s tím, že se na nás obracejí lidi, kteří říkají, hele, já mám nějakou fotovoltaiku, často třeba 3,6 kW, fakt jako malou, chci to zvednout na těch 10, už mi to konečně dává smysl a nikdo se mnou nechce bavit. Mm-hmm. Jo? Mm-hmm. Že opravdu vlastně ty firmy jim pak posílají nesmyslně vysoké cenové nabídky, když vůbec nějakou nabídku pošlou. Tak já jsem to dělal v době, kdy ty dotace byly nastaveny tak, takže já jsem musel podle toho, jakou jsem měl spotřebu domů, jsem musel 70% spotřebovat doma. 75% takže, nebo 70% výroby. Takže já jsem nemohl dát rovnou 10 kW píků, protože bych na ty dotace, které byly v roce 2020, nedotáhl. Nevím, pravda. Jak je to teď v nově. Teď už to neplatí, ta podmínka. Takže v dnešní době bych dal rovnou maximum panelů, co by mohlo být. A jednou instalací prostě. Dneska už bych to také nerozdělil. Jako vidím to podobně, doporučuju to všem. Pokud prostě máte rodinný dům, máte tam akumulační nádrž, máte výřivku, prostě víte, že tam jednou budou stát jeden nebo dva elektromobily, bouchněte tam rovnou těch 10 kW píků, protože potom ty nabídky, co vám přijdou, tak ta cena je prostě šílená za to. Hlavně ty panely jsou to nejlevnější na celý fotovoltaice. Takže proč ne rovnou 10? Jo.
Takže tohle je úplně super. Kromě panelů, co třeba plánuješ v baráku ještě vůbec jako za další projekty? Protože hele, viděli jsme jako suprovní kotelnu, viděli jsme zahradu, že máš prostě nachystanou všude rozvody, zásuvky, vodovodní trubky, zavlažování. Já přemýšlím, co tady jako chybí, jo? To je úplně jednoduchý. Zdravou rodinu v míru, s manželkou samý sociální jistoty, pohoda, klid, já už nemám, co bych dal. Kdyby mě tohle zůstalo a tohle zůstalo, jsem šťastný. Okay. V dnešní době, co víc si přát. Super, díky moc. Máme tu ještě jednu věc, která bývá častou otázkou, co všechno dát na backup výstupněniče, tedy na ty zálohované okruhy, které fungují i při výpadku distribuční sítě, při nějakém lokálním blackoutu a tak dále. Dušane, co jsi tam dal všechno ty na backup? Hele, já prakticky kromě sporáku, respektive indukční desky, a myslím, že tam ještě nemám lednici, na který jediný v obýváku poznáme, že je vyplej prout a že jdeme na backup. Jinak by asi taky mohla lednička, nic nebere. Určitě no. Takže kromě tohohle z toho vlastně a horního patra, kde jsou jenom ložnice, tam se prakticky jenom spí, tam stejně nepotřebují svítit, tak vlastně všecko. To znamená, že když je výpadek proudu, voda jde, teplo, kotel, oběhový čerpadla jdou, všude si posvítíš, prakticky kromě toho a ještě venkovní osvětlení, kdyby náhodou bylo v noci a potřeba si někam jít, něco nahodit. Přitom ten systém, ty jako máš vlastně zapojený a Gudvičko to umí, tak při výpadku vlastně distribuční sítě, tobě se pořád dobí baterka, takže ano. I kdyby ten výpadek trval jako měsíc v kuse, tak ty díky panelům a baterce vlastně seš schopný ten celý měsíc jít téměř ve stejném komfortu jako normálně. Možná tu ledničku bys vytahla a přehodil do jiný zásuvky. S jedním malinkým dovětkem. Každý den musí vysvětnout sluníčko. Jasně, jasně. No. Potom, když máš celý den zamračeno, tak prostě... Jo, tom by se už musel omezovat prostě. Nebo bys měl dva dny opravdu vypnuto, počkal bys, až se to zase dobije. Ale když je hezky, tak opravdu vlastně bys mohl mít nekonečný provoz. 8 měsíců v roce úplně není problém. Pohodě. S tím, že dokonce i to nabíjení elektromobilu, protože budeš ho mít vlastně z těch dvou zásuvek, ano. Tak opravdu, kdyby tady prostě na půl roku vypadala elektrika, budeš moc trošku si vždycky dobít do elektromobilu. Určitě. Což je, ono to vlastně bylo i vidět na tom jednom grafu, že to by vypadla elektřina, tím pádem teda přestal fungovat monitoring, protože providerovi internetu vypadl jeho přístupový bod, ale když to se vlastně znova nahodilo, tak je vidět, že ty máš baterku nabitější než při tom výpadku. Ano, přesně tak. Že ona se ti vlastně nabíjela i po dobu toho výpadku. Takže panely mi dobíjeli celý barák, vlastně jeli na backup a měl jsem takovou výrobu, že vlastně to ještě dobíjelo na noc. Baterie. Hele, stalo se ti někdy u toho backupu, že třeba jsi to přetížil a ten měnič se restartoval? Ano, ano. Jo. Co jsem nedomyslel, v garáži nechtěl jsem dávat velkou na teplou vodu u umývárky, jakoby zásobník, takže tam mám jenom průtokový ohřívač. Průtokový ohřívač je hrozný žrout, takže já když si potom chci umýt auto, chci si udělat teplou vodu do kyblíku, takže jako to vím, že udělat nemám. Jo, jo. Takže to je jediný. Vlastně prakticky celou garáž mám na jedné fázi, takže když tu jednu fázi takhle přetížím... To už bylo moc. No. OK. Hele, u toho backupu, ale i u klasický fotovoltaiky hybridní, tak jak máš ty vlastně hybridní, tak hodně záleží na tom, jak se rozhodí spotřebiče po fázích, aby to vlastně optimálně využívalo ten výkon, aby některá fáze nebyla přetěžovaná s tím, že výroba by byla, ale měnič na té jedné fázi, tady ten udělá 3,3 kW, takže kdybys tam měl odběr 5 kW a na střeše by svítilo jak blázen, tak ty bys 3,3 bral z tvý střechy, ale ten zbytek do těch 5 prostě by si už bral z ČEZu, přitom ta vlastní výroba by byla. To znamená, to rozdělení je důležitý. Věnoval se tomu? Ano. Určitě. Já jsem měl teda dobrýho elektrikáře, na tom bych nešetřil. Já mám jednu fázi garáž zahrada, druhá fáze spodek domů, třetí fáze vršek domů. Takže když mi tady ta firma, taky musí ta fotovoltaická firma, která to dělá, tak musí zkontrolovat, jaký je zhruba zatížení jednotlivých fází a podle toho i poskládat a třeba i změnit to zapojení toho rozvaděče, na což jsem teda já naštěstí nemusel sáhnout, ale i tak ta firma by to měla rozhodně zkontrolovat, to rovnoměrné zatížení jednotlivých fází. Takže oni, když vlastně přišli, tak součástí té předinstalační přípravy bylo to, že vlastně čekli ty odběry, jak jako vypadají. Ano, jo. Všechno si to nafotili, všechny místa dopředu. Kdo vám dá fotovoltaiku, nabídku, aniž by byl na místě nebrat. Prostě to se musí vidět a musí to odpovídat jednotlivým potřebám. Tady
obecně, jako u tebe, je super štěstí to, že ty máš tady hlavní domovní rozvaděč a hned vedle něj fotovoltaický. Spousta lidí to má mnohem horší, hlavní domovní mají někde u dveří, fotovoltaický budou mít v garáži, tam budou tahat spoustu kabelů, ty vlastně to tady mělo jako úplně v pohodě, že jo. Jedna lišta, která není skoro vidět, a tím se protahalo všechno. Omlouvám se, rekuperace nám tady hučí. Rekuperace řízená, řízený větrání, doporučuji. Nevíme, co je otevírání okem. Pro alergiky. A rekuperace je taky zálohovaná? Rekuperace, samozřejmě. Rekuperace vzduchu. Super. Takže při blackoutu vlastně se všechno. Neudusíte? Ne. Skvělý. Odvod kondenzátu. Tak, a tady je to vlastně té rekuperace řízený větrání. Takže vlastně tady tudy je přívod vzduchu, ten se díky tady tomu výměníku jde do rozvodu do domu. Já nevím, třeba z 0 stupňů se ohřeje na 19. A vlastně já potřebuji dohřát vlastně ten ledový vzduch jenom o 3 stupně. A vlastně tohle z toho se ohřívá od odpadního vzduchu. A ten vlastně jde tady tudy, přes to to ohřeje a jde ven. Plus tady máme ještě cirkulační smyčku. Když je venku v létě 35 stupňů, tak vlastně já si to zapnu, že vlastně mi to nebere těch 35 zvenku, ale honí to vlastně jen studený vzduch vevnitř v baráku. Já v celém baráku nevím, co je otevírání oken. Podle mě ani nejdou otevírat, jakože jdou, ale neskoušel jsem to. Večer usínáte ve stejném vzduchu, se ráno probouzíte. Nemám potřebu jako nějak větrat. Takže děkuju moc Dušanovi za to, že nás tady proved a jo. A Ondrovi teda, to je super kluci. Dušane, jako u Ondry se stalo, že ho zaplavujou dotazama, mě teda občas taky. Kdyby se ti něco takového stalo, tak se ti omlouvám, ale každopádně byl by si třeba otevřený někomu něco ukázat tady? Není vůbec problém. Nemám s tím problém, ať se přihlásí na tvůj Patreon, tam mě najdou a klidně se přijdou podívat, poradíme, pokecáme, není jasný. Problém. Takže od úrovně chci do zákulisí, protože tam je vlastně Discord, že jo? Takže můžou tě kontaktovat přes Discord a prostě klidně to tady ukážu. Nebudou první ani poslední. No tak jo, tak doufám, že vám se líbilo, že jste získali všechny informace, které jste mohli a samozřejmě, ať vám to proudí. Sláva Ukrajině! Sláva Ukrajině! A kultur chujlo!